Jejím otcem byl český král Přemysl Otakara I. A ona sama byla toto Přemysl Otakara II., o které se v dějinách mluví jako o králi železné a zlaté. A Anežka o světskou slávu nestála. Od mládí byla velice zbožná a jejím životním cílem bylo sloužit Bohu a pomáhat mu. V zapadlém koutě starého města založila klášter, který prosil svou dobročinností. Chudí a nemocní putovali k jeho bráně a věřte nebo ne, nikdy neodcházeli bez pomoci. Ani když přišla s prosbou, nemvykovali jako rytíř konec. Milosti, přicházím se zvláštní prosbou. Neoslovně milosti, jsem řádová sestra. Jste si královská dcera a proto vám oslovení milosti náleží. Ano, máš pravdu, jenomže já sloužím Bohu. A záležitost je tohoto světa leží na mém srdci, pouze pokud se týkají našeho kláštera. Oslovení sestra představ. Dobré, jak se přeje? Řekni, co tě k nám přivá? Přicházím od své ženy Žofie, která je na smrt nemocná. Co jí schází, nebo he? Je horečatá, co tady to popadá. A teď jsme si měla sem, když dostala jeho kláštera, kláryse a to nebyl kvůli výhodu. To bylo opravdu zvláštní, zdá se, ale že přichází po pozdě. Sestro Beatrice! Přejete si matko představená? Podívej se, sestro Beatrice, to spíš, když se tam nezbyl nějaké jablko z kláštery zahrady. Velice pochybuji, matko představená. Všechny jablka už jsme rozdali. Na naše dosa přece je jedno jediné, možná by to potěšilo a možná je rozdravilo. Rytíři, sestra Beatrice má pravdu. Ale počkejte zde, půjdeme se s Beatrice podívat na kystrom, zatím nejdeme nějaký pátek. Anežka vešla do zahrady. Prohlížela si klášterní sál. Když zhlédla k rady, spatřila stříbrný paprsek. To se stalo zázrak. Jedna z větví se k Anežce sklonila a na ní byla červená jablka. Anežka ho utrhla a rychle spěchala k ní. Tak vidíte, přece jen budete mít jablka pro svou ženu. Děkuji, sestro postavená. Žena bude mít tebe. A i když jedu potom, to bylo určitě jí budější. O jablku z boží vole nepochybujte. Určitě vaše ženě pomůže. Jdu a nebudte malově. A skutečně. Žena rytíře Konráda se brzy uzdravila. A od té doby do mě na klášter přistěhovala. Klášter dál žena pomocí chudí, ale nepřicházeli jen prostředníci. Jednoho dne se v klášteře objevil i sám král Přemysl Otakara II., který šel na štíku cukru. Celá kráva mluví o zázračné uzdravení Konrádovy ženy. Bůh je milostivý, kdo umí nastoupit jeho hlas, to může dát nám. Mám veliké starosti, proto císař římský zle uráží mou zem. Mě osobně dělá si nároky na české a moravské území. Bůh nás trestal za nesvornost. Jen si vzpomněl, kolikrát v naše rodě se hádal brat s bratrem. Otec se synem, dokonce proti sobě pozdrhli i zbraně. Máš pravdu, jmenu spolu. První z kopců, Zilče, se dokonce s císařem spojil a ten ho vzal pod ochranu. Zrady vlastního národa. Víš, že jsem byla vždycky proti násilí. Ale to by znamenalo úplné podřízení Rudolfové vůli. Jsem český král a musím hájit své zájmy své země. To přece nemohu skrpět. Nezbývá li to nic jiného, jdi do boje. Ano, to je jediná věc. Nedoufej však bez spojence, musíš si vzpomenout sám na sebe a na mě zboží. Jsi moudrá žena. Můžu se za tebe modlit. Královi, král byl dobrý proti římskému císaři Rudolfu II. Mezi nimi hořela nenávist na život a na smrt. Nastalo tak bitvy. Stal se 27. srpen 1278. Vzduch obloha se zapáhla. Vzduch kolem kláštera Clarisse byl horký. Na břehu brotali lidi, rybáři spravovali síť. Sestry konaly pobožnost křížení cest. Klášterní zvony zvonily a sestry se vracely zpátky ke kapli Marie. Když procházely okolo zdi, na které visel kříž s Kristem, a než se podlomily kolena, a ona se zhodila v zem. Co se vám stalo, matko představená? Bůh vám buď milosti. Rychle, přineste vodu! Už je mi trochu lépe. Jste celá bledá, napijte se trochu. Však není divu, takové teplo, vzduch se nehne.
Duše mě bolí, sestry, mám podivné vidění. Počkejte, vidím před sebou krutý boj. Na poli jsou dvě vojska. Jedno velké, nepřehledné, a druhé menší, ale postupuje vpřed. Vede ho rytíř se zlatou hranicí. Náš pakra! Nemůžu matku představit. Jeho vojsko už vítězí, ale co to? Jeho vojsko už vítězí, nepřijde se chystá k postupu. Ale co to? Nikdo křičí, zachraň si, kdo můžeš. V řadách bojovníků nastává zmatek. Pod rytířem se zlatou helmicí nesáhnou. Obklopují ho nepřátelé. Padá pod strhlým obrněním. Padá pod ranami. Je konec. Bože, to je určitě náš pan král. Bůh ho opatruje. Bože, je to sen nebo skutečnost? Uklidněte se, matko přestavené, a nevíme nic určitého. Koruna Ježíše se si vyvesla dolů a z jeho ran na těle začala pryšit opravdová krev. Sestry se vrhaly k zemi. Když stali, bylo všechno zase jako dřív. Rozrušené řeholnice se vrátily zpátky do svých cen. Po třech dnech přijal zvláštní posel se stále, že král hrdinou smrti